Zdraví vás Maldru, dalšího pokračování Let's Play na hru Mad Max. V předešlém díle jsme dělali mise pro pevnost Jeet. A v dnešním to nebude jinak. Rád bych je už nějak jako doklepal, co jsem si díval, tak už... Nevím, jako takhle to vypadá, že už jich moc nezbývá, nicméně ještě tady jsou nějaký... Osádky, čističů, sběračů, dvakrát průzkumník, červí farma, zásobník vody... Nevím, nějak to tady všecko nevidím, každopádně hnedka tady na začátku máme červí farmu, takže jdeme na to. Tady je nějaká brána se slabou konstrukcí, kterou samozřejmě můžete takhle odtáhnout autem, což je bomba. No a nyní nám už nebrání nic v tom, aby jsme slezli dolů. Sejmuli tady pár neřádů a samozřejmě pobrali tady kov, no spíš šrot. Už slyším nějaký kroky, takže chlapci jdou po mně a tak pojď. Oh, k sakru vás tady je, dorazíme tě nožem. Ten byl nějaký ostrej, ale mě se naštěstí nabila. Mně se naštěstí nabila zuřivost, takže Pro jistotu si vemu i tu zbraň, kdyby náhodou tady ještě nějaký fešák chtěl vzdorovat. Ale asi už nebude. Tak, výborně. Ale je tady ještě, kde se tady vzal? Ty brďo, tady je víc. Jak ju dostal ve vzduchu, hezky, ale kde se tady vzali, by the way. Nicméně sebereme část projektu. Už nám chybí jen jedna. Lokace je tím pádem ze 100% vyřešená a jako fakt netuším, kudy se sem dostali. Nicméně je to jedno. Together, you and me and her will prevail. She's the fastest four wheels of righteous fury on this earth. To jak ten Benál hoří na té zemi. Slušně udělané detaily. Tak jo, teď jsem se chtěl podívat tady na to. Mohli bychom zkusit tohle setkání informativní a legendární. Když už jsme u toho, že jo, proč by ne? Stejně nám to pravděpodobně, to informační zadá asi něco o nějakým kempu, a i když nevím, jestli tady nějaký je. A co se týče toho druhého, tam asi budou nějaký úkoly, zase tak něco jako s rampama, alespoň to tak typuju. Jo, ale fešák je tamhle nahoře. A já mám pocit, že tam nahoru se dostanu... Tady vlevo. Jo, výborně. Zkusím to tady vykrosit. Naštěstí se povedlo. Just go! I need to... Polish some hard to get parts. See that? They say the husk line there fell from the sky. Now the Mad Lord Scrotus has ordered his sick pups to set up their camp there. I know they've a hidden treasure just around the what's it called? Wing. Jo, takže nějaký pokládeček, jo. Tábor zrezivělý ptáček, OK. Tábor je vybudován kolem vraku letadla, blízko křídla je nějaká tajná skrýž, slabý obranný perimetr bez brány, v horní části se nalézá část projektu. Tak to je dobrá věc, samozřejmě. Otázka je, kde to je. Aha, tady tohle, tábor zhnilo zuba. Tak tam bychom se určitě měli vydat. 100%, ale prvně ještě teda mrknu na tenhle ten úkol. A
I když teda ještě vylezu, hodíme tam dalekohled. Jestli to bude k něčemu dobrý. Jo, je tady jenom jeden vyvolávač, co jsem tak nějak zahlíd a jinak nic, takže nazdar. Doufám, že to ičko bude dole, že to nebude někde na kopci zase. Díval jsem se do nastavení a nijak jsem nepřišel na to, jak si třeba přehodit klávesový zkratky. Takže mně by se líbilo, kdyby v podstatě ta ruční brzda a to nitro bylo prohozený, abych brzdil mezerníkem a nitro si dával shiftem, takhle je to v obráceně. Nitrujete mezerníkem a právě že shiftem brzda, no, což je takový na prd. Tak, co pro mě máš, fešáku? You look like death in a death ray, friend. You the one who spewed destructo on the Red Eye graveyard? See? I got me some peepers. I spotted your car and knew. If you want to stick it to the mummy some more, then help us out rooting him out. We need some help with the goddamn explosives. To je mám jako pochcat, nebo co? Legendární setkání zničí všechny brlohy káňat v Bílé planině, aby se zastavili jejich rostoucí počet útoků. Žeton Griffa za to dostane. Jako... Cože? To mělo být co? Wow, tam to trošku explodovalo všecko. On its hood, huh? It would serve us well to wield such a mysterious force. Že bychom to průbli? A myslím, že ne. Brloh káňat je tady. Otázkou je, jestli se nachází tady. Jakoby v té oblasti základní, anebo já si myslím, že tady musíme vyjet tou vedlejší cestou a dostaneme se tam, ale to asi jindy. To bych teď neřešil. Já bych teď řešil ten kemp, popravdě. Tam ten vocas ať si zdrhá. Já hlavně teďka potřebuju dodělat... A já teďka potřebuji dodělat hlavně tu pevnost Jeet. Alespoň bych byl rád, kdybych to nějak zvládl, tenhle ten díl. Wow, trošku průvan. Ale zatím je to v klidu. Dobře, perimetr eliminoval. To je to, co rád slyším. A jinak tady nic není. Zrezivělý ptáček. No, jako nic není. To se říct nedá. Každopádně máme tady sejmo 12 bojovníků, tak to je docela v pohodě. Aspoň tady nemusím hledat nějaký aj. Aj. Koho pak to tady máme? Vyvolávač na hadr. Ale co pak? Co to mají na sobě neřádí? Nějakou zvláštní barvu, či co? Nepříjemné. Zářez a wow, jako really? Ale já bych rád ten nůž zpátky, jo. Nic proti. No, evidentně ty dorážky nožem. My jsme si asi měli sejfovat na něco. Na něco, řekněme, obtížnějšího. Když už teda. Tak jo, než budem odvírat všechny ty dveře. Tak si to tady musíme pěkně odkryt.
No ale řekl bych, že tadma asi jít moc nemám. Jo, to je pod tím... Aha, pod tím křídlem Skrejš, tak jo. Tak se ještě vrátíme. V tom případě projdem prvně tenhle, nebo tuhle část toho kempu. A teprve pak půjdem do té, nevím jestli tam jeskyně pod tím křídlem, to je celkem úplně jedno. Dáme si psí baštu. Nějaký šrotík se taky hodí. Co pak to tady máme dál? Kanistr s benálem, zatím nepotřebuju. Furt tady slyším nějaký kroky. O! Tak to bude asi ono. Tak jo. Výborně, 12 fešáků je dole. Poberem šrotu, co to jen jde. Tady bez tak něco schovanýho? Ne, není. Ale vypadalo to. Vypadalo to, dámy a pánové. Tady je zase něco. Demit. Tohle je blbý. Tohle je blbý a rozlehlý a nelíbí se mi to. Nicméně naplníme čutoru. Alespoň z části. Ona tady ještě nějaká voda furt je, takže dobrý. No a ještě jedna věc. Když jsem byl mimo kameru, tak jsem našel zrovna nějaký vozítko. Nějaký vozítko se šrotem, jak vidíte mám 1222, takže si vylepším konečně tu harpunu na třetí úroveň. To je jako bomba. No a co pak tady máme dál? Nějakých 6 kg tam je. Karosérie, no fajn, dobře. Vzory planoucí lebky. Kdyby tady byl aspoň nějaký náhled, tak to vemu, ale... Jo, aha, je tady Erkem. No, to mi nepřijde jako nějaký extra. Jsou takový obyčejný malůvky jenom. Takže na to prdíme, to jsou kosmetické úpravy, které fakt jako teď nepotřebuju. Karosérie, Rychlost oprav, ta se taky určitě hodí, boční hořáky nemůžu mít. Hromopuna. Tím asi vyřadím vozidlo, což si myslím, že může být docela slušný. Tady za 2 kila vylepšíme ostřelovajdu. Haleme se, můžeme ještě víc? Zásobník na 4 náboje. Ale jo, vemem to. No, hroty proti skokanům. No, tak na to jsem teď zapomněl. To by se taky celkem šiklo. A lepší párání mít taky ještě nemůžu. Žhavení, OK, no, musíme prostě postupně, no. Co se dá dělat? Dobře, a teď jsem zase pozapomněl, kde kam mám jít. Vyžadován výbuch? Historická relikvie. Pro někoho z justice, kdo ještě funguje, byli jsme nuceni ustoupit, poliši nás tvrdě potlačili, setkáme se ve fialové lokaci. Možná, že zabili naší paní, ale nikdy nezlomí našeho ducha, spravedlnosti bude učiněno zadost, nechce voda navrátí. No, Max nám k tomu nic neřekl, výjimečně. A... Povětšinou vždycky něco řekne k nějakým takovýmhle akcím. Tady někde byl kanistr, ne? Jestli se nepletu. Já bych ho teď jako sakra potřeboval. Protože jako výbuch, dámy a pánové. Aha, to jsou myslím tyhle dveře, že jo? No
No, kdyby tady aspoň byl ten, jo, tady je. Kdyby tady aspoň byl ten stojan s tím výbušným kopím. Nebo jak tomu mám říkat. Tak by to bylo fajn. Stihnu to hodit? Tak, ale stihl jsem. Tady máme zase nějaký vles nahoru. A je nám to vůbec k něčemu? Jo, tamhle ze zhora se sem můžeme slanit. Tím pádem můžu v klidu jít dál. Mohl jsem si vzít ze země tu zbraň, aspoň bych jim trošičku pošramotil ksichtíky. Wow, k sakru. Že se nebojí, že to svítne. No a tak asi to dobře vystužili. Tak jo, je vás tady docela dost, fešáci, tak pojďte. Jo. Nádhera. Zuřivost je parádní věc, to prostě chlapci... Chlapci lítaj. A hotovo, zdá se. Ještě mi chybí relikvie teda. Z likvidu legii zhnilo zuba. Tak fajn. A chybí mi toho víc teda, koukám. Je to jen z 60%. Tak to teda postupně ještě poberem. Sem se nedostanu, fajn, tady se nic neválí. Takže vlezem do letadla, nádhera. Část projektu, že se hodí. A červí farma je finish, super. Tady máme nějaký šrotík, ale tady je někde ta insignie, sakra. Jak to, že k ní nemůžu? No a když to nejde po dobrým, tak to musí jít po zlým. A co se týče šrotu, tak už zbývá jenom jeden jediný kousek. Někde. Tak budu doufat, že ho tady najdu. A já už možná vím, kde bude. Pokud najdu tu správnou cestu. Protože, jak bych to řekl, tady někde bylo to, jo. Našli rádcové, našli. Super. No jo, teď musí být zase animačka, že to máme ze 100%, tím lépe. A teď už se jenom dostat zpátky k naší bugince. Jo, chlapci už to tady opravujou, ten vles, což je dobře. Zároveň nám to bude generovat více šrotů po nějakém čase, nevím po jakém. Tak jo, tyhle projekty nás nezajímají, skoky taky ne, informace budou pravděpodobně jen o tomhle kempu, který nepotřebuju. Tady jsou zase nějaké pomoc obyvateli pustiny a poděl se o šrot, no, by bylo celkem pěkný. Pokud teda zrovna ten šrot nechce ode mě, a leda, že by ho získal z něčeho, nevadí. Tak, teď musím se podívat na tuhle spodní oblast, protože právě tady... Nám toho ještě dost chybí. Já teda hodím rychlé cestování. Přímo sem. No je perfektní zaletět si pro tyhle checkpointy úplně prvně, když se dostanete do nějaké oblasti. Pak můžete krásně rychle cestovat, nemusíte přejíždět nějak extrémně rychle. Tak. Cenné informace, to beru.
ale já bych řekl, že ty cenné informace budou stejně o tom vedlejším kempu. Jestli jsem teda dobře viděl, že je tam kemp, teď si nejsem jistý, ale mám pocit, že asi jo. No a někde tady jezdí i konvoj. Tamhle je nahoře. Tak teda vystoupíme a pokusím se k němu dostat nějak normálně. Jo, bude to. Aha, the killer of Scrotus pups comes. In that crack yonder, you can go in and kill with ease. Sucklings in there are weak. Especially if you shut their war crier up. Listen, you want to do it? Look to the wrecks to the right of the entrance. An easier way in. Hidden. Jo, takže někde z pravý strany se na ten kemp útočí. Jo, proč by ne? Dodatečná informace, slabý obranný perimetr, jasný. Slabý tábor, který používá jako přírodní opevnění skalní rozsedlinu. V táboře je skrytý prostředek hned napravo od hlavní brány. Dobře. Ale mají tam i sniper. Je, vůz se šrotem. To by bylo fajn, kdyby jsme ho sejmuli, dámy a pánové. Potřebuji ty dveře. Tak, jak budu mít dveře, tak teďka vystřelíme týpka. Ale musíme se dostat nalevo od něj. Sakra, tábor v pohotovosti, no, to není zrovna dvakrát dobrý. Proč nemůžu sejmout toho frajera? Asi nejsou dost blízko. Ten slow motion je fajn, ale jako... Nevím, no, nevím. Předtím mi šel vytáhnout z toho vozu a teď to nejde. Každopádně na to prdím, ale zrovna jsme přijeli k dalšímu úkolu, což je tak akorát příhodný. Ale bahno nám to nespolkne, to bude celkem v pohodě. Alespoň doufám a... Někde tady budeme muset najít co? Jeden šrot a samozřejmě nějaký vylepšení. A to bude, koukám, tady dole v té lodi zase. A samozřejmě tady budou aj nějaký opičáci. Jo, je to tady trošku rozlehlejší, než jsem si myslel. A dlouho to tady asi nevydrží, protože se to tady brzo zatopí. No pokud řekněme... Já nevím, jestli to bahno nebo nějaká vyvírající ropa. Každopádně je to fuk. Za nějaký čas se ta loď asi zatopí. Nebo měla by jako v úvozovkách, že jo, protože to tady protíká, je to pod zemí. Ale naštěstí jsme to ještě stihli tady vybrat. Tím lépe pro nás. Osádka čističů kompletní, nádhera. A oblast je též na 100% vyčištěná. To nám hraje do karet ještě v tom, že si vylepšujeme postavu. Tak čame, kde jsi mi nechal káru? Jo, támhle je. No jak říkám, v tomhle sajrajtu nemůžu moc běhat, ale koukám ty parakotouly. Spíš hovno, kotouly. Teda parakotouly, klasický kotouly, můžeme dělat. A i v tom bahně, a myslím si, že to je o dost rychlejší. Ou, oh. Ou. Oh. Tak, týpka jsme vystřelili. Auto je neškodný. Ale někde je tady i voda, koukám. Kterou stejně nepotřebuju. No dobrá tedy. Co potřebujeme dál pro pevnost žít?
Touha, zbrojnice, touha po prachu. Ale tu zbrojnici já teda popravdě nikde, ale nikde nevidím. Tady je další kemp, který bychom mohli sejmout. Insignia Shro, to je nám k ničemu. Informace budou k tomuhle kempu, to je jasný. Takže to vememe touhle cestou. A vememe to k tomuhle kempu. Informace jsou pravděpodobně i k tomuhle kempu, takže jako ono... Tady už asi nic nevymyslíme, no. Je teda celkem divný, že tady nevidím další úkoly, nebo jsou vážně slepej. Aha, tady je osádka průzkumníků. 0/1, takže semka se taky budeme muset dostat. No, vida, vida, dámy a pánové, ještě toho je dost. Pač ty kempy něco zaberou, ono než se prolezou. Aj. Naštěstí nás to minulo. Což je dobře. Teď se pokusíme tady sjet. Doufám, že nás nebude pronásledovat tam ten opičák. Zdá se, že ne. A tady je minové pole. Spadneš? Udržíš se? Ty brďo. Tak jo, co s harpunou? Dveře? Dveře jsou fuč. Ovšem týpek taky. Což mě osobně teď nevadí, protože mi docela podsuchal káru. Takže čame. Mazej opravovat, vem hasák. Spíš hasicí přístroj, ne hasák. No a i když teď už ho máš taky. A ty, on je raněný, asi ne. Gorman is sick, pups. I'm crisped up. End it. Please. Just end me. Oh la la. To ne. Blízko Chamovy lodě leží napůl mrtvý obyvatel pustiny. Ukončí jeho život a seber kořist. Wow, tak to je hodně divný. Hmm, 28 šrotů, fajn. Nebudu si stěžovat. Každopádně... Tady vezmeme informace o tomhle kempu a hnedka do něj půjdem. No a noční krajinka vypadá opravdu luxusně. Chunker camp! Crude oil sucked out of the very soil! Jojo, přesně tak. Convoy, up ahead! Ne, konvoj ne. Avert your deadly stare, Walker. You do not want my hide. No, you want to kill the suckling swine of Scrotus's hordes. They have a camp on edge of outer graves. View alone might be worth the massacre. But see to it. That the war crier is muffled, or he'll pump them all up with his damn yells. Huh. If you feel nimble, there's a dangerous hidden pathway which might give you a bit of an edge in the carnage. Jo, zná skrytou stezku, ale jako asi mi neřekne. Jo, řekne. Opevněný tábor postavený podél okraje vnějších hrobů, zkuste najít skrytou stezku podél útesu, aby ses tam vplížil nepozorovaně. Prolomení jejich obrany použijí odstřelovačku, na římsách pozor na pád, v nižších částech zavěšené konstrukce se nachází část projektu. To je mi jasný, proto tam taky jdu. Tak jo. No, už je daleko, takže na něj prdím.
Tak. Jo, malej tábor. Máme tady jednoho vyvolávače. No ale je tak všecko, hele. Já myslím, že to dlavu a půjdeme tam na hulváta. Pěkně předem. Jo, tohle už je lepší. Vyvolávač. Tak jo, pojďte kluci, jdem si zatancovat. Dokonalé výkrytí, nádhera. Bude jich hodně, bude jich 30? Jo. Krása. Teď jsme si dobře zafajtili, proveď sérii 25 úderů v řadě, teď možná bude 30. Chtělo by to fakt nějakou obrovskou tlupu, pak třeba série 50, kdo ví. Takže jak jsme na tom? Historická relikvie, 4 insignie, 8 šrotů a nějaký výzkum. Fajn, tady ze zhora se sem dostanu. A přišel jsem kady. Jo, tady mám káru, takže prvně to musíme prozkoumat někde... zde. Oh, tam rozhodně nechci jít. Tam by to asi hodně bolelo. Tady máme kanistry s benálem, který se nám samozřejmě bude hodit. Právě k tomu, abych tady udělal pořádný vyrval. Dobře. Nějak se mi to tady nezdá. K čemu to tady je? K ničemu. Takže jo, cesta jediná. Cesta má. Je teda divný, že jsme nemohli zebrat nic tam dole. Jo, tam už nějaký fešák byl, tak zkusíme jít tadma. Výborně, aspoň jeden šrot. Hurá. V tom spodním kempu se budu muset porozlídnout ještě trošku lépe, protože to je divný, že by tam nebylo vůbec nic. Tady máme insignii skrytou. No a mně spíš přijde, že chlapci přede mnou zdrhají. Než aby šli na nějakou férovku. Vodička. Nepotřebuju. Tady nějak nahoru se můžu dostat? Evidentně ano. Ale nesmím na to zapomenout. Tak jo. A je tam. A je tam. Co pak máme tady? Insignie Skrotuse. Dobře, hezky schovaná. Kdyby nezářila, tak ale tak stejně bych se sem podíval, takže to je jedno. To je první fešanda. Potom je tady šrot, ale nad náma je ještě furt ta jedna insignie, takže na to musím myslet. Pak je tady relikvie, jídlo ti neprodáme, vejít ti nedovolíme, pouze pro vojenský personál, vetřelci budou na místě zastřelení. Tak fajn. Ne. Slušnej hajzlík. Popravdě asi bych se tam bál srát, kdyby se to tam se mnou utrhlo. Tak to vykopnu.
a zhodnotím situaci, jestli jít dál nebo ne. No, každopádně je tady upgrade projekt, ten se hodí. 2 ze 3. A teď už teda nahoru. Aleluja. Tamhle je ta insignie. Šrot 3 z 8, to je hodně málo. No, to je nějaký komandr těžkej. Tak, zuřivej kill. A teď nevím, jestli mám pokračovat tadma, uvidíme. A nebo jít pro tu insignii. Já si zajdu pro tu insignii. No, tak aspoň jsem si myslel, že si pro ní zajdu. Zdá se, že si pro ní nezajdu, protože se musím furt nějakým způsobem dostat tamhle nahoru. Jo, a to je ta tma a tamhle bych pokračil dál kempem. Takže, hop. Páni, 100 kusů šrotu už mi dávají kempy, to je moc pěkný. Za chvilku to bude ještě lepší. Tady žádnej není schovaný. Naštěstí ne. Jo, tady jsou dokonce 4 kousky a my máme jenom 2. Nebo 2 insignie, je to možné? Zbytek najdem. Toho bych se nebál, tady je velký kemp docela, tady bude zbytek poschovávaný. O, nová stadie neřádí, tak pojďte kluci, ušatí. Pojďte, dáme si bitku. Dokonalé vykrytí, to mám rád. Jo. Tady si možná naženu docela dost kombíček, pokud... Aj, teď mi to přerušil, no nevadí. Tak pojď. A je to. Tak jsme si trošku polaškovali. A teď je na čase se tady trošku rozhlídnout. Jo, tadma jsme přišli. Takže. A tady je nahoře šrot. Nicméně tam se dostanu jak? Vlastně, jo, tady je žebřík. Takže musím tudma. Fajn, co máme tady? To zjistím brzo. Jo, žebříček, takže prvně nahoru. No a tady je velký kůlový, koukám, ale... Nevím, tohle nechápat. Troši linku. Nebyly tady ještě druhý vrátka, tamhle dole? Ne, to se mi jen zdálo. Jdeme dobře, zdá se. Ale ty šroty mě trošku trápějí, máme jenom 4 a to už jsme skoro na konci, tamhle insignie. Tady je jen voda? Tak to jděte někam. Nevadí. Doplníme zdravíčko, doplníme vodičku a pokračujeme dále. Máme tady kanistr nějaký s něčím, nejlépe s benálem. A super, hele, šrot a skrytá insignie. To je krásný, ale já na ní nemůžu.
snad jedině bouchačkou. A hnedka si doplníme. No, to je taková blbá otázka, kudy jsem přišel. Co je to Hlens? Jo, tadma jsem přišel. Mhm, tak jo. Byl jsem tady, jasně, insignie, nahoře jsme byli. Byli, myslím, tady byla ta voda, že jo? Tak. Teď by to chtělo ten kanistr. A byl bych celkem spokojený. Ovšem asi to nebude tak jednoduchý, jak bych si přál. Ale šrtíky už se nám konečně kompletujou. Pomaloučku, polehoučku. Semka se dostanu až pomocí slanění, nebo... Ty, jak to tam mám střelit? Zkusím na dálku. Ani prd. A už vím, dámy a pánové. Zahrajem si na Amazonku. Teď se tam jen trefit. Wow, pěkný. Stejný postup, jiný cíl. Tábor těžařů okraj, znič ropná čerpadla, hotovo. 85%, protože nám chybí nějaký ty šroty. Což je na dvě věci. Tak by nám to mělo klesnout pod dvojku, nebo jakoby na dvojku. A super, doufám, že tady bude i ten druhý. Není tady. Demit. Tak tohle je opravdu nepříjemný, protože... Protože proto. Chybí mi jeden kusanec šrotů. Ulala, ulala, není schovaný tady někde za těma dřevama? Není. A tamhle dole... Těžko bude, protože tam jsem to probíhal už. To je nepříjemný, to je hodně nepříjemný, dámy a pánové. Já si myslím, že on ten šrot bude schovaný někde tady v té části. Taky v nějaký takový zapadený ulice, jak byla ta předposlední insignie. Tady jsem byl? Nebyl, vida. A je to. Jo, tady prostě vidíte, že stačí opravdu vynechat jednu odbočku nebo něco a... Jo, jsem vlezl na žebřík a vůbec mě nenapadlo jít sem. Aspoň se tam podívat, no a takhle to dopadlo pak, no. Jsem se možná měl vrátit a slanit, ale... Pardon. Na tohle by se mi hodil nějaký mikrofon se stlumením, protože... hlavně na to pozor, ať se tady nezajebu. No, nakonec to doběhneme asi klasicky. Ale asi by to bylo rychlejší předtím, no normálně bych tady slanil pěkně. Tady bych přistál. Chlapci už to tady opravujou, to je dobře. No a my se musíme samozřejmě porozhlídnout, cože nám to chybí. Tady v G2 touha po prachu zbrojnice, to nevím vůbec. Pak je někde zásobník vody. K sakru to je. Ať hledám, jak hledám. Zásobník vody nenacházím, dámy a pánové.
To jsem někde něco musel těžce přehlídnout. Jo, tady je vlastně. Tady je jedna věc. Fajn, tak to nebudu nějak zdržovat. Rychle se tam portnem. Uděláme ještě tenhle ten kemp. No čistě teoreticky možná to získáme tím, jak budeme plnit další úkoly přímo v pevnosti, jo, takže my tady máme klasika pustiny, jo, takže řekněme, že tyhle ty ostatní jsme nějak jaksi zvládli. Osádka průzkumníků, jo, to bude mít tohle. A ještě nám chybí sběrači, jo. K sakru, kde by mohli bejt. To asi nemá cenu nějak extrémně teďka hledat. Pač. Bych to teď asi stejně nenašel. A nebo jsou slepé a nevidím to, že jo? To je jako... Nic, jedeme. Jo, a co jsem to chtěl? Tenhle kemp. Jasný. Je, vozidlo se šrotem, taková škoda. A dokonce mě nahání, jede mým směrem. To je výzva. Tak jo, slow-mo. Tak, výborně. Já bych ten šrotík tak chtěl, dámy a pánové, ale... Mám smůlu, no, nedá se nic dělat. Potřebuji rychle doklepat ten kemp, jeden ještě. Tak jo, tady přijde na řadu snajperka. No, něco málo tu je. Tak jdeme na to. Krásně míří před nás, takže musíte hodně kručkovat. Wow, sniper. Nevím, zda se mi to nezdá. Osádka v pohotovosti? Jak je to možný? Jo, my to můžeme ještě v oběd, tak to jo. Sakru, to nestihnu, i kdybych se zbláznil. Celý perimetr nabuzen v boji, jo? To jo, tak tohle není dobrý. Hází toho docela dost. Tak, obraný perimetr eliminován. Co ty chlapče? Ale prdím na tebe, odjeďci. A i když ten šrot by se mi k sakru hodil teď. A věžička se prolítá. Tak jo, 12 bojovníků, 4 insignie, 6 šrotů a nějaký ten průzkum. Dobře. Ta tvoje zbraň by se mi hodila. Oh, tohle ne.
Hurry up, you bitch! Ale zasně trefil. Mě zajímalo, čím jsou zmalovaný. Výborně, pár fešáků je dole. Ovšem, když jsme přišli, Tadma, super. Tady něco máme, asi tak velký kůlový. Zkusíme tady vrátka, otevřete kůzlátka. Jo, a je tady nějaká baštička, tak to berem. A psí žrádlo. Jak se tváří, tyjo. Taky jak štěňátko, fajn. Čeká, dá se dostat nahoru? Dá se dostat nahoru, koukám. Otázka je, jestli já tam chci. Protože Tadma se dá taky jít. A... Jo, nahoru bych měl jít asi. Dobře, takže valíme, rychle, pojď. To bych tady 100% něco přeskočil a... To v žádném případě nechci. Já koukám, že je to šrot. Jenom jeden, ale tak však víte, jenom jeden. Hou, tyhle skoky nevím, ale zvládli jsme to. Skrotusova insignie. Támhle za klukama se půjdu podívat za chvíli. Já se prvně mrknu tady do té skrýše. Dvakrát šrotík. A to je všecko. No a i když jako docela úspěch, nemůžu říkat, že jenom všecko. Kde je ten vyvolávač? Támhle je. Tak jo. Vyvolávač je pase, což je dobře. Oh. Krásné KO. Jo, on to ustál. Tak teď už ne. Silné útoky. Bereme. No jo, a zase jsem to tam celý vykuchal. Legie zhnilozuba, též hotová. Budou ti poskytovat pravidelné zásoby, ale jako... Tohle je utrpení, jo. Insignie 1.4, šrot 4.6, no nic moc teda. To je sice krásný, kluci. Ale mě tady to ještě hodně, ale hodně chybí. Tak, papů jsme si dali. Aha, dobře. Dobře. Teď jsou trošku zmatený z těch cest tady. Jo, Tadma se sem taky dalo dostat. Dobře. Fajn, to beru. Jenom do doby, pokud nezjistím, že tady dole je nějaký šrot, to by mě celkem naštvalo. A proto se tam radši podívám, že jo. Nebo by tady mohla být skrytá insignie, nebo nějaký takovýhle ptákoviny. No, pochybuji, že tenhle trup k něčemu bude. Tam asi nebude vůbec nic.
No tak, pustně. No. Kam teď, dámy a pánové? Tamhle je jedna z insigní. Dobře. Takže vím, že mám jít nahoru. A nebo ne? Přesně tak. My si nějak poradíme. Tak jsme si neporadili, prej. Hodil jsem to příliš brzy. Tak, nějaká cesta nahoru. Tady jsou dveře na vypáčení. Fajn, to beru. Ale i tak je to s těma insigniema fakt mizérie. Šrotík by byl. Hleda, že by tady byly nějak všecky pohromadě, nebo já už nevím. Jo, dobře, tady je jedna. Schovaná, velmi krásně, dobrý. O další též vím. Tady máme hromadu kanistrů. Fajn. Hele, tamhle jedna svítí. Ale nedostřelím tam. Prvně bych teda zrušil tu... nádhera, vylepšeníčko. Už se nám to kompletuje, dámy a pánové. Už se nám to pěkně kompletuje. Osádka průzkumníků je též hotová. Tady je poslední šrot. Předposlední insignie. Nádhera. Takže všechno to bylo nakonec tady na střeše. Akorát tamhle je jedna. A co s ňou teda? Nebyly někde kanistry tady? Byly, že? Super. No a teď jenom načasovat ten hod. A je to! Ani to nebolelo. No a když se tady na to podívám... Tak absolutně netuším, kam teď. Tady nám ta červená trošku pobledla. Tady je hodně silně červená, protože tady mám ještě hromadu strašáků. Já teď mimo kameru asi povobíždím tady ten zbytek, udělám ty ostatní kempy. Uvidíme, co mi všecko zbyde. Celkem mě zajímalo, jak udělám to minový pole. Protože čamovou buginu já teď nějak nemám k dispozici, nebo nevím, kde bych ji mohl získat. Pokud není furt v tom čamovým úkrytu. To bych se tam musel podívat. A zjistit, co s těma ostatníma misema, protože jako nejsou. Jak vidíte, stále zbrojnice, druhý zásobník vody mi chybí, další sběrači, pes a bugina, dinkydy. Pes a bugina, no tak pravděpodobně to asi budu muset pokračovat teďka v hlavní questové lince. Ono se mi to asi nějak povodmyká, uvidím, hele. Každopádně pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Pokud se vám líbil, nezapomeňte dát palec nahoru, vpravo dole budete mít okno s odběrem mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí, vpravo nahoře. Playlist na celou tuto sérii, vlevo dvě hry, které jsem nedávno hrál, dole v popisku pod videem odkaz na moji facebookovou stránku. Na stream tímto se s vámi loučím. A u dalšího pokračování Let's Play ze hry Mad Max se budu těšit. Čau!